Pěkný den všem. Dneska bych vám chtěl představit ruční pilku na dřevo od firmy Fiskars. Je vysouvací. Tímhle rotačním kolečkem se povolí, vysune se, zatáhne a je připravena k použití. Čepel tajdlová 160 mm, klasická plastová rukojeť, jak je většinou zvykem, hlavně u Fiskarsu, ten to dělá všechno takovým způsobem. Vybral jsem zasouvací, jsou i skládací, jak zavírací nože, ale ty mi nějak nevyhovovaly vzhledem k tomu, k čemu jsem to potřeboval. Tak jsem vybral takovou, ještě jsem ji neskoušel, takže pila bude mít premiéru a já taky. Takže uvidíme, je velice lehká, líbilo se mi, že za prvé ta váha, za další délka čepele pro moje potřeby vyhovuje. Kdykoliv potřebuji cokoliv vyrobit, někde v přírodě stačí tato délka čepele. Kolikrát se nedostanu někde, potřebuju stavit přístřešek, se mě nějaká tyčovina, tam bych se s mačetou narozmáchl. Člověk to tam zapíchne a uřeže si, co potřebuje. Nebo i při sbírání chvojí, tam taky s mačetou moc člověk nenadělá. Nerozmáchne se, takže tady toto bude úplně ideální a další spousta různých jiných věcí. Líbilo se mi právě, zasune se a není příliš velká. Dá se strčit v pohodě do kapsy, do boční od maskáčů. On se pohodě vejde, navíc když se zasune, tak tady má takovou karabinku. To se dá zavěsit samozřejmě ta pilka za půdko u kalhot, nebo pokud tam člověk má nějakou karabinku, tak ještě za to, jo, dá se to někde zavěsit, když to člověk nepoužívá zrovna. A já myslím, že můžeme přistoupit nějaké praktické krátké ukázce a uvidíme, jak to řeže. No, výrobce uvádí, že by se měl řezat do průměru 7 mm, teda 70 mm. Což tohle ne, to bude, nevím, 50. Takže zvládne to i něco víc, podle mě i víc než 70. Záleží, jak se s tím člověk poradí z více stran. Těžko říct, ale je to slušné, jsem s tím spokojený, teda po první zkoušce. A myslím, že i pokud člověk je v nějaké oblasti, kde není úplně vhodné na sebe upozorňovat sekáním mačetou a podobnými věcmi, tak já myslím, že pila je docela tichý společník v těchto věcech a myslím, že to bude docela výhodné. Navíc opravdu neváží vůbec nic, dá se krásně skladovat. Prodává se i další, ta má myslím čepel 220 mm, tady ta má 160, ta větší má 220. Koukal jsem na ní, ale už na moje potřeby to moc není. Ta rukojeť je fakt o dost delší a to už se mi zase nechce tahat. Stačí mi pro mé potřeby taková malinká. Doufám, že to k někomu k něčemu bude. Fiskars, výsledná ruční pilka.